nechápe si. Co toho nežbrktáš? Pěkný kolečko, ne? Zastrčí nohou. To mám drží palcem. Bát. To ne, Co to máš? Takhle kolečko máme, volant máme, jedeme autem, hele, už to má, Zdenka je ta vosa, hele. To je v opice. Ne, necucej to. Fuj, takhle. Ale ty čvaňhá. Necucej to. On je se steká. Už ne. A chceš dudlíka? Co? Koukej, co to je. Co to je? To nechceš, to nechceš, tak to nechceš. Máš hlad, viď? A nikdo tě... Hele, koukej. A tak ti půjčím ještě říci. No. Můžeš jíst. Co to je? Já si hned, jak je něco jiného, už si s tím zabaví. Jo, měl nůž, něco si to rád s nožem, pořád to blízká, vlastně to něco jiného teďka. Ne, jo. Když modláš zuby, jo. Jaký on má ty válečky. Já děkuji. To má jak jo. No, ať se nenajes taky. Hoď. Hoď. Jak to mám mokrý. Učíš mi tu říci. Hoď. Pojď, teď se to může napít. Se teď napít. Najíš. Tak jo. Podívej. Jo, počkej, to je moje říci. No, už to má... Jo, do talíře, to víš jo. Už má šišky, ten už to má.